Kapitola 7. Knihovna. Místo oběda jsme já, dvojčata a Chloe zamířili do knihovny a zůstali jsme tam i přes celou další hodinu. Profesor Bint si toho prý nevšimne, je to duch. Hledali jsme výraz Fénixovi potomci. Fred s Georgem totiž nevěděli, jak přesně to vysvětlit. Tady! Vykřikla asi po hodině hledání Chloe. Všichni jsme se k ní seběhli. Měla na stole obrovskou knihu s názvem Bájná kouzelná zvířata a vše o nich. Našla článek na straně 457. Fénixové a vše o nich zněl nadpis. Sklonili jsme se nad ní a Chloe znervóznila. Nemám ráda, když mi někdo kouká přes rameno, budu číst nahlas, řekla nakonec. S dvojčaty jsme se posadili na okolní židle a Chloe začala. Tak Fénix neboli ohnivák. Řadí se mezi vzácné tvory kouzelnického světa. Bla, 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 jsou velmi plaší, bla, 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 jejich ocasní peří je velmi mocné jádro kouzelnických hůlek, bla, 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 přeskakovala Chloe řádky. Nechceš už se dostat k tomu, co chceme vědět? Zeptal se znuděně George. Chloe po něm hodila vražedný pohled. Už mlčím, zamumlal George. Kdybych nebyla tak napjatá, smála bych se. Tady, Merline, křikla Chloe. Všichni jsme nastražili uši. Jistý kouzelník Felix Fire je známý tím, že rád prováděl experimenty a pokusy se zvířaty. Jednoho dne se vydal do hor hledat bájného ptáka Fénixe. Výprava trvala 3 dny. Naštěstí byla úspěšná. Fire objevil nádhernou mladou holubici, samice od Fénixe, holubice. Vzali do své laboratoře. Několik dní po výpravě ji nechal ve svém domě, aby zjistil, jestli nezemře. Nic se s ní však nestalo. Proto se tedy Fire pustil do zkoumání. Asi týden poté, co s ní začal pracovat, ho něco napadlo. Odebral samici Fénixe krev a smíchal ji s několika dalšími přísadami, které dosud nejsou známé. Lektvar z Fénixovy krve vypil. Bohužel se však nic nestalo. Felixe to zamrzelo. Holubici si nechal, protože k ní cítil jakési pouto. Několik měsíců poté se však stalo něco zvláštního. Felix Fire seděl v hospodě nad sklenkou piva, když tu jeden opilý soused začal po celé hospodě vykřikovat, jak je Felix k ničemu a ty jeho čáry máry nikoho nezajímají. Felix se to rozhněvalo. Vstal ze židle a hromovým hlasem zařval. Nikdy neurážejte mne a mou práci. Lidé v hospodě se vylekali, začali křičet a utíkat. Fire nic nechápal. Později však lidé popisovali, že jeho oči rudě žhnuly a prý hořel. Od té doby vesničané říkali Fénixovo dítě. Doteď existují potomci Felixe Firea. Pravé schopnosti těchto lidí jsou takové, že když je něco nebo někdo rozhněvá, jejich oči rudě září a člověk, který ho nahněval, pocítí velký pocit viny. Je známo několik případů, kdy lidé pod těžkým pocitem viny na místě zemřeli. Páni, vydechla jsem, vůbec jsem netušila, že se mým schopnostem nějak říká. A taky jsem si myslela, že mi jen září oči, nic jinýho. Naše milá Terry, jsi potomek Fénixův, hlesl Fred. Ano, Frede, my jsme taky poslouchali, odbil ho George. Fred se zamračil. Kluci, dost, víte, co to pro mě je? Právě jsem zjistila, že jsem dítě nějakýho dětka, který vypil krev ohnivýho ptáka. Mírně panicky jsem křičela. Slečno, jestli tu hodláte křičet, já vás vyhodím. V knihovně má být ticho, vynadala mi nějaká brýlatá žena. Pardon, omluvila jsem se. Žena odešla. To je madame Pinceová, knihovnice, vysvětlila Chloe. Pokývala jsem. Protivná babizna. Mám řešení, zůstane to jenom mezi námi a navíc tady se píše, že se to projevuje jen při velké vlně vzteku. To ty nemýváš moc často, ne? Zeptal se George. Ne, jsem klidný člověk, mávla jsem rukou. Dobrá, nemysli na to, není to nic vážného. Uklidnil mě s úsměvem. Kývla jsem a taky se pokusila o úsměv. Vážně, není to tak strašný. Uběhlo několik týdnů, během kterých se země Chloe, Freda a George stali nejlepší přátelé. A u té chvíli, kdy jsem zjistila, že jsem Fénixův potomek, jsme už nikdy nemluvili.
Bradavicích jsem si zvykla a jak bylo vidět, můj bratr Lukas také. Našel si stejně jako já několik kamarádů a bylo nám dobře. Trochu mě mrzí, že si s Lukem už nejsme tak blízcí, ale nemůžeme spolu být do smrti, to přece nejde. Ale mám takový neblahý pocit, že jsem se zamilovala, ale horší je do koho, ví to jenom Chloe a přísahala, že bude mlčet. Naštěstí si myslíš, že by to mě a Georgeovi slušilo? Kapitola 8. Před úplňkem. Byl chladný říjnový den. Zatažená obloha a severní vítr nenaznačovaly nic dobrého. Naštěstí jsem dnes ven nemusela. Počkat. Ne! Zaječela jsem tak, že Chloe upustila lžíci na zem. Ta zahřinčela o kamennou podlahu. Co blbneš? Frkla Chloe a schýbila se pro lžíci. Dneska máme astronomii. V takové zimě nám přimrznou oči k dalekohledům. Zabrbrala jsem. Chloe se rozesmála. Ale, naší princezničce se nechce ven? Poškádlil mě nový příchozí. Mlč, Georgie. Odbyla jsem ho a věnovala jsem se svému mysli. George se se smíchem posadil vedle mě. Ani se tedy nedivím, je tam kosa jako v Rusku, oklepal se Fred a přisedl si vedle Chloe. Aby si se náhodou nestala jeho dvojčete místo mě, odfrkl si George. Všichni jsme se dali do smíchu, nakonec i George. Míň k smíchu nám přišlo to, když do velké síně napochodoval Brumbál. Neprocházel se po hradě jen tak a proto mě chytil nepříjemný pocit, když se zastavil před profesorským stolem. Moji milí žáci, musím vám oznámit jednu nepříjemnou zprávu. Profesor Lupin nebude po další týden moc vyučovat, je nemocný. Místo něj převezme hodiny obrany proti černé magii profesor Snape, oznámil nám. Chloe zalapala po dechu. Přesně jsem chápala proč. Nesnášela profesora Snape'a jako polovina školy. Brumbál procházel síní a mě něco napadlo. Zvedla jsem se a utíkala za ním. Ovšem nebyla jsem sama. Rozběhl se za ním i Harry. Pane profesore, křikli jsme na stejno. Brumbál se s lehkým úsměvem otočil. Ano, nemohla bych profesora Lupina, začala jsem, ale neměla jsem tušení, jak pokračovat. Navštívit? Dořekl Harry. Děčně jsem se na něj usmála. To bohužel asi ne... Chtěl protestovat Brumbál, ale já ho zarazila. Prosím, pane, prosila jsem skoro na kolenou. Jen my dva? Doplnil Harry. Tak dobře, pojďte, povzdechl si Brumbál. Mířili jsme někam nahoru do hradu. Došli jsme pod astronomickou věž. Vystoupali jsme po schodech nahoru a tam on stál. Remusy? Zašeptala jsem. Pomalu se otočil, vypadal strhaně a jeho pohled byl plný strachu a beznaděje. Je to horší než jindy, jako by to mělo přijít ještě před úplňkem. Zachrčel tiše a klesl k zemi. Remusy, vykřikla jsem. Ne, Terry, on se proměňuje, hlesl Harry vystrašeně. Zarazila jsem se. Opravdu, Remus se nám měnil před očima. Po chvíli tam stál vlkodlak. Skoro jsem nedýchala. Co budeme dělat, Harry? Zašeptala jsem. Já nevím, odvětil Harry. V tu chvíli se na něj Remus vrhl. Pozor, zařvala jsem. Ten kluk si toho naštěstí všimnul a uhnul. Chraň nás, Merlin. Musíme poslat vzkaz Brumbálovi, navrhla jsem. Ale jak? Zeptal se Harry. Dobrá otázka. Metali jsme kletby po Remodlakovi jednu za druhou a u toho přemýšleli, jak dát vědět řediteli, že za chvíli nejspíš umřeme. Patron, vyhrkl najednou Harry. Cože? Novinka, Harry. Tohle je vlkodlak, ne mozkomor. Pošli přes něj vzkaz? Několikrát to dělal pan Weasley. Prostě ho vyčaruj a řekni, co chceš sdělit. A on to pak odnese do správných rukou, vysvětlil Harry. Proč já? Nechápala jsem. Šlo ti to líp než mě? Fajn. Zhluboka jsem se nadechla. Vzpomněla jsem si na Zaka, jak mě poprvé posadil na koště. Expecto patronum! Křikla jsem. Z konce mé hůlky vyletělo modré světlo a vytvarovalo se do velkého lva. Ti za Brumbálem, jsme pořád na astronomce a on se proměnil, potřebujeme pomoc. Sdělila jsem lvovi svůj vzkaz. Kývl a zmizel na schodech. Terry bacha! Zařval Harry. Řítil se na mě Remus, teda vlkodlak a chystal se mě zabít. Tak to ne, psisko.
Upřela jsem na něho svůj pohled. On jakoby skameněl. Cítila jsem se jako v ohni. Bylo mi strašné horko a pálily mě oči. Zavřela jsem je. Terry, co je s tebou? Tvé oči září rudě, oznámil Harry poněkud vystrašeně. Otevřela jsem oči. Znášela jsem se asi 10 cm nad zemí a chtělo se mi příšerně zvracet. Hlava mi třeštila a tělo se měla v jednom ohni. Prudce jsem se nadechla a dlouze vydechla. Klesla jsem na zem. Kolena mi narazila o kamennou podlahu. Harry se ke mně rozeběhnul. Jak se ti to povedlo? Zeptal se. Já jsem Fénixův potomek, hlesla jsem. Pak jsem se rozhlédla, Remus ležel pár metrů od nás na zemi. Co je s ním? Já jsem ho zabila? Zakoktala jsem. Ne, myslím, že jenom omdlel, odpověděl Harry. V tu chvíli se na schodech ozval dusot nohou a křik. Potre, Hillová, jste pořádku? Přiběhla profesorka McGonagallová. Asi ano, hlesl Harry, pomohl mi na nohy. To nebyl dobrý nápad. Zamotala se mi hlava a opět jsem klesla k zemi. Terry, křikl George. Cítila jsem jeho vůni a jeho dlaň v mé dlani. Musí na ošetřovnu. Bylo poslední, co jsem zaslechla, než jsem taky omdlela. Kapitola 9. Předvečer všech svatých. Terry, ozval se jemný hlas. Otevřela jsem oči. Ležela jsem na ošetřovně a na mé posteli seděl George. Merline, už jsem se bál, že... Nedokázal větu dokončit a po tváři mu stekla slza. Georgi, proč? Co se stalo? Zamumlala jsem. Bolelo mě celé tělo a cítila jsem se vysílená. Spala si 4 dny? Mysleli jsme, že už se nezbudíš, ale madame Pomfreyová říkala, že tvoje tělo stále funguje skoro tak, jak má, zlikal George. Schromáždila jsem všechny své síly a posadila se. Posunula jsem se na posteli blíž k Georgeovi a objala ho. Obětí mi i hned opětoval. Cítila jsem jeho vůni a jeho zrzavá křtice mě lechtala na tváři. V tu chvíli jsem nemyslela na nic jiného než na něj. Lehce se odtáhl a upřel na mě své hnědozelené oči. Udělala jsem to samé. Zrozpačitěl a sklopil zrak. Bylo to roztomilé, musela jsem se usmát. Terry, já... Koktal, ale kloudná věta z něj nevyšla. Georgi, zašeptala jsem, podíval se mi do očí. Nadechla jsem se. Teď nebo nikdy. Slyšela jsem, jak mu tluče srdce. Naklonila jsem se k němu a... Nikdo rozrazil dveře. Rychle jsem se odtáhla. Terry, ty žiješ? Zařvala Chloe na celou ošetřovnu a rozeběhla se ke mně. V patách jí běžel Fred. Jasně, že jo, co jsi myslela? Že jen tak umřu a vás tady nechám samotný? Co byste beze mě dělali? Rozesmála jsem se na celý kolo. Už jsem doufala, že si budu moct vzít i tvoje nádherný šaty, zanaříkala Chloe. Cože, ty bys chtěla, abych umřela jenom kvůli šatům? Zahrála jsem zhrození. No, kdyby to bylo nutný, udělala nevinný obličej. No tak holky, trochu se koroďte. Na vtípky jsme tady my, zastavil nás Fred. Ale, že by se pán bál o své místo, poškádlila jsem ho. He, to říkáš tak, jako kdyby si myslela, že jste Merlin ví jak vtipný, vložil se do toho George. Co si o sobě myslíš? My jsme vtipný, kladla důraz na zájmeno Chloe. Už mě bolelo břicho z toho, jak jsem se smála. Jo, a víte, co je dneska za den? Předvečer všech svatých, zavískla Chloe. Během sekundy jsem se přestala chlámat. Cože je? Zeptala jsem se, jako by do mě udeřil blesk. Předvečer všech svatých, 31. října, obeznámila mě Chloe. Aha, zamumlala jsem. Co se stalo tedy? Staral se George. Dneska je to přesně 7 let, co je můj bratr v Azkabanu, řekla jsem přiškrceně. Chtělo se mi brečet. Neudržela jsem slzy v sobě a ony jako malé slané potůčky stékaly po mé tváři. Zavřela jsem oči. Najednou jsem cítila, jak se kolem mě obmotaly ruce, pak další a další. Děkuju, jste to nejlepší, co mě mohlo potkat, zlikla jsem s úsměvem. Ale už všichni ven, už se tu díl jak půl hodiny. Jeden pan Weasley ještě díl, ozval se zvučný hlas madame Pomfreyové. Chloe, Fred i George neradi odcházeli.
Řekl bych, uvidíme se na hostině, ale myslím, že tě ta vochechule nepustí, zamumlal Fred. Opět jsem se dala do smíchu. Tak za tohle už vás nikdy neošetřím, pane Weasley, řekla přísně ošetřovatelka. Fred se napřímil, nečekal, že ho uslyší. Omlouvám se, zamumlal. S doprovodem mého smíchu rychlým krokem zamířil ke dveřím. Ach ty děti, slyšela jsem ještě popy. Pak jsem chvíli ležela a přemýšlela, co jsem vlastně chtěla udělat, když tu byl George. Nachytala jsem se, jak se usmívám. Zavřela jsem oči a chtěla spát, ale přišel někdo, koho bych tu nečekala. Harry, co tu děláš? Zeptala jsem se překvapeně. Harry se nesměle usmál. Přišel jsem naštívit svou zachránkyni. Pokrčil rameny a sedl si na postel. Posadila jsem se. Opět. To nic nebylo, zamumlala jsem. Ale jo, bez tebe bych to nezvládnul. Děkuju. Kývla jsem. Tohle se mi nelíbilo. Byla to jeho zásluha. On vymyslel, že pošleme patrona. S přemýšlením je ale vytrhlo něco naprosto nečekaného a zvláštního. Harry mě políbil. Na ústa. Než jsem stihla cokoliv udělat nebo říct, stál a odešel bez jediného slova. Ani se neotočil. Měla jsem oči do kořán asi ještě 5 minut. Co se to právě stalo? Místo vysněného polibku s Georgem, ke kterému málem došlo, jsem dostala naprosto nečekaný polibek od Harryho. Usnula jsem s hlavou plnou myšlenek a otázek, na které jsem neznala odpovědi.